Zdravím vás všechny u svého dalšího videa. Dneska bude po dlouhé době další fashion related video, a ne video, které se týká módy. Navazuji tímto videem na docela dalekou historii mého kanálu, kde jsem točila videa, jak si oblíkám věci z šatníku mých příbuzných. Točila jsem, jak si oblíkám věci mojí mamky, jak si oblíkám věci mého brášky, a tímto série skončila. Je však rok 2021, nemám co dělat, je karanténa, takže jdu oprášit to, co skončilo dřív, než pomalu začalo. Jdu dneska oblíkat věci svého partnera, on to teď natáčí, vůbec mi tady nerozumí, a je to ve spolupráci s mým jiným dlouholetým partnerem se Zalandem. Jo, takže všechny věci, které teď budeme mít na sobě, včetně toho, co mám teď na sobě, je ze Zalanda. Tak už tady mám připravený výběr Flaviových věcí. Mám tady nějaké košile, svetry, trička, další košily, roláky, pak třeba nějaký kraťasy. Taky tady mám i lodě. Doufám, že tohle nebude vybráno, protože nevím, jak bych to úplně stylovala. A chtěla bych tímto videem ukázat, jak moc verzatelní móda může být a že vlastně nemusíte mít 1000 kousků oblečení, abyste se dokázali tak nějak oblíknout. A když zapátráte v šatníku svého kamaráda, přítele, tatínka, bráchy, tak tam můžete najít docela dost dobrý poklady, které budou pak klidně i nezbytnou částí vašeho šatníku. Říkala jsem si, že budu stylovat 3 až 4 věci. Jednu věc si vyberu úplně sama, tu další mi vybere můj kluk, tu třetí si vyberu úplně náhodně poslepu a čtvrtou nevím. Jestli bude čtvrtá, tak uvidíme během videa, jak bude vybrána. Takže já si sama vybírám. Já si myslím, že dost cool bude tenhle svetr. Jo? Černý rolák, dost slušivej. Podle mě sama žádný takový hezký nemám. A teď řada na Flaviovi. Hi! Ahoj! Ahoj! Welcome to my YouTube channel! Again! Choose one of these items that your girlfriend will wear. Let me see what I'm gonna get to you. I think I know what is gonna be good on you. Mm-hmm. I hope. I think this one's gonna be stylish on you. I'm not sure about the color. It's not my favorite. But it's my favorite and it's gonna be good on you. You will pick my second thing. So your obligation now is to pick the second item, and it can be anything. I think I'm gonna let you wear my shoes. I think this one's gonna be good on you. Look at my feet. No problem. This is stylish. Oh. We can put like a socks and at the end, and then it's just gonna. Are you sure? Yeah, it's gonna be good on you, love. Oh my god. Why am I not laughing? A teď tu úplně poslední věc vyberu náhodně, takže Flavio mě teď zatočí. Já budu mít zavřený oči, slibuju, že nebudu podvádět. Na oči se šátek takhle dávat nebudu, protože mám zrovna dneska řasy a asi by mi spadly. What? No ty. Ok, tak jdeme na to. Ok. I think I'm Ok, don't move your eyes. Wait. Yeah, you got it. Yeah! Oh my god! Myslím si, že tohle je docela easy kousek na nastylování. Asi nic z toho není úplně těžký. Ne, úplně nejlepší jsou vlastně pánské košile. Jakákoliv oversize košile vypadá na holce dobře, si myslím. Nebo mikiny. Pánské mikiny vždycky vypadají na holkách líp než ty dámský. No, tak si jdu sama vyzkoušet, jak to je i stričky. Začínám stylovat jako první tuhle tu košili, kterou mi vybral Flavio, protože si myslím, že můžu pracovat skoro až jako i s tím, co mám na sobě, třeba těmihle černými kalhoty. Zkusím se vůbec, jak to vypadá na mě. Já vlastně ani nevím. How is it? So fashion. Is it? Super, I like it. Dokážu si představit, že mám tílku s krátkým rukávem. Možná tady takhle opasek. A nevím, jaký si nechám kalhoty. Buď to si nechám tyhle si dlouhý, anebo to vyměním za nějaký šortky a bude to vypadat trošku víc jako na pláž. Nevím, uvidíme. Takže si teď jdu vyměnit ten top. Převlíkla jsem se takhle do bodíčka a jdu si teď přes sebe dát tu košili. How is it? Pretty nice. A přemýšlím, co s tím spodkem. Já jsem tam původně chtěla nechávat ty kalhoty, co jsem měla na sobě, proto jsem vůbec začala tohle s tou zelenou, ale docela by se mi k tomu asi líbilo něco krátkého. Takže otevřu svůj šuplíček se svými šortkami. Můžeme vyzkoušet tyhle černé šortky, jo? Jo? Ne? Ano? I think there is only one thing missing. Me, hugging you. No. A belt. Pásek mi chybí. Sorry.
Cože? Mně se to docela líbí. Fakt mi to přijde dost dobrý. Jsem moc nečekala, pane bože. Vypadá to daleko líp než moje košile. Tohle je fakt dobrý outfit. Božínku, jdu se teď tomu zjít boty. Mám teď takový menší dilema, který z těch dvou bot. Podle mě se k tomu hodí oboje dvoje, jo? Buď to takhle kozačky, který to dělají tak trošku víc jako elegantnější, a tyhle ty pumy tomu dávají takový víc streetwear ráz. Chci být streetwear nebo elegantní? Chci být streetwear. Takže vezmeme tenisky. Mám je poprvé na sobě. Jsou tak hezký. Já miluji ty zlatý detaily na tom. Sama nosím zlatý doplňky dost často. Rate the outfit. 1 to 10. You don't have to be too nice. I create that. 10 for sure. 10? Of course. Mám novou košili a je skvělá. Pane bože, vybírejte věci z šatníku vašich partnerů mnohem častěji, protože nedávala jsem tyhle košily moc velký naděje a to je teď už se. A mám tady poslední věc, kterou jdu vylepšit outfit, což jsou sluneční brýle. Bez nich to není ono. A já už jsem teda hotová a jdu se vrhnout na další outfit. Teď je na řadu černý rolák. Já mám roláky velmi, velmi ráda a myslím si, že tohle bude taky docela dost zábavný stylovat. Dokážu si představit, že to budu mít něco jako šaty. Zkusím se k tomu vzít nějakou delší košili, že bys toho třeba takhle trošku vyčuhovala. Uvidím, jak to bude vypadat a že bych si asi pak taky vzala nějaký kotníkový boty, třeba martensky nebo něco. Nevím, jak to bude vypadat, ale můžeme to jít vyzkoušet. Tak už mám na sobě tu košili, je taková polozmuchlená, což vůbec nevadí a doufám, že bude dostatečně dlouhá. Mně stačí, aby byla třeba jenom o takový ty 2-3 cm delší než tenhle svetr a je to úplně dostačující. Tak uvidíme. It's very comfortable. Super. No! My hair! Třeba když takhle vyhrnu rukávy. I think with this... Really? It's gonna be amazing on you now. Oh my god, I'm a bit stylish. I'm wasting my time. It's really good, love. I know. Já nevím, jestli Flaviovi bude vadit, že mu dneska bude chybět půlka šatníku. Ups. Takže já si jdu vzít doplňky, kabelku. A jsem ráda na večer. Mám tady tuhle černou kabelku, tu jsem si objednávala asi před 1,5 rokem. To bylo přesně předtím, než jsem odletěla do Vietnamu. A myslím si, že se mi tady takhle k tomu hodí a k tomu takhle náramek. A myslím si, že jsem hotová. How would you rate my outfit? This 1/10 for sure. Really? Of course. Which one do you like better? I don't know because this is a different occasion. The other one is just to chill on the beach and swimming pool, and this one is just to when I invite you for a dinner. Líbí se mi oba dva, ale vždycky je, když se něco porovnává, tak je jedna věc, která může být klidně o ždíbeček lepší. A ten ždíbeček bych dala tomu předchozímu outfitu. Ale i tak jsem velmi spokojená. Myslím si, že mi to sedne a našla jsem perfektní černý rolák. Teď to mám ze všech asi úplně tu nejdivnější věc, ačkoliv tohle měla být série natáčím, jak moc může být verzatelní mužský šatník, tak nevím, jak moc verzatelní je, když si nasadíte boty ve velikosti 43 a máte obvyklou velikost 38. Je to docela dost větší, no to můžu ukázat, jo. Vidíte? Takový lodě? Nicméně nic, co bych nezvládla nastylovat, že? Ani upřímně nevím, co k tomu. Možná něco trošku víc jako elegantnějšího, kostýmkovýho? Nevím, jdu se náhodně podívat do šatníku. To třeba k tomu nějaký sáčko. Napadá mě... Možná něco takovýho?
Já nevím, víte co? Mě by se k tomu zase hodily nějaký šortky asi. Nebo taková ta dlouhá bílá košile, co jsem měla. Nechci úplně používat ty stejné věci, ale točíme video o verzatelním šatníku. Dost verzatelní je, když nepotřebujete po každý jiný věci a můžete i rotovat nějaký věci dokola. Takže si k tomu asi vezmu tu bílou košili, kterou jsem měla už předtím na sobě. Nebo, ježišmaraj, mám furt na sobě, pardon. A jdu se teď vyzkoušet, jak to bude vypadat k tomu saku. Jestli to bude vypadat dobře, tak to bude docela rychle. Zatím byly všechny outfity dobrý, ale tohle to ne. A nejsem si jistá, jako ta košile určitě tomu ne. Nevím, jestli to sako, to se mě k tomu taky úplně nepáčí. Jdu vyzkoušet jiný sako. Co třeba tohle? Takhle by k tomu byl ještě opasek. Tohle mi přijde docela cool. Co tohle? Kdyby byl k tomu ještě takhle opasek. Líbí se mi to. Myslím si, že je to moc hezký. Jdu k tomu vymyslet ještě spodek. Asi bych to viděla na nějaký kalhoty dlouhý. A nebo zase šortky. Víte co? Já si jdu k tomu zkusit nějakou krátkou džínovou sukni. Je to takový moc streetový. Já bych tomu dala něco víc elegantnějšího. Možná kalhoty. Jo, tohle si myslím, že by mohlo být lepší. Tak snad už. Já jsem z těch bot taková nesla, protože nejde mi to s nimi. Možná to vypadá, že i ty předchozí outfity byly připravený, ale ne, všechno dělám takhle naostro. Tam to mi prostě nějak jako vyšlo, že to fungovalo dohromady a tady tu chemii úplně necítím teda. Možná jsou ty kalhoty takový až moc široký na to. Jo, když bych měla takhle úzký kalhoty, tak by to bylo lepší. Tak dejte mi chviličku. Tak co? Mám tady tenhle ten klobouk. Vzhledem k tomu, že mám takhle svázaný vlasy, tak si ten klobouk dám takhle. Myslím si, že tohle to není vůbec špatný. Docela se mi to i začíná líbit. Na to, že to byla na začátku fakt jako tragédie, hlavně když jsem si k tomu vzala tu bílou košili, tak mi přijde, že to vypadá docela dobře. Pak mám tady ještě tuhle tu kabelku, ta vím ještě ze Zelanda není, je od jedné malé české značky Loro Oro a je ve stejné barvě jako ty boty a ten klobouk. How would you rate this outfit number 3? 9. 9 z 10 jsem dostala, já myslím, že docela dobrý. Kolik byste mi dali vy? Prosím, až budu mít všechny ty outfity hotový, teď mi zbývá ještě poslední, napište mi do komentářů, který outfit se vám líbil nejvíc, kolik byste každému dali bodu a tak podobně. Docela by mě zajímal váš favorit a jestli se vám vůbec něco líbilo, je možný, že se vám z toho nelíbí nic a to je taky v pořádku, protože 100 lidí, 100 chutí, to by byla nuda, kdyby se každému líbilo to samý, ne? Takže já si jdu hrát na další outfit. Mám tady úplně poslední věc, náhodně vybranou věc, což je tohle bílé tričko. S bílým tričkem se dá dělat spoustu věcí, ale jak je to až tak jako moc basic a základní věc, tak je tam důležitý, aby dobře sedělo. Nevím teda, jak moc dobře mi tohle bude sedět. Jdu si to teď zkusit dát na sebe, jestli mi to mezi tím třeba nesvadne. A uvidíme. Takhle vypadá to tričko, když ho mám na sobě. Jako, nepřijde mi to zase tak špatný. Myslím si, že je to tak akorát oversize. Já si fakt začnu kupovat pánské věci v M-ku. Myslím si, že je to úplně nejlepší věc. Možná tomu takhle zkusím vyhnout rukávy. Jo, to je o dost lepší. Klidně bych to jako nechala takhle. Já si myslím, že už je to takový jako decentní, nepřeplácený. Už to vypadá takhle docela dost dobře. Možná vzhledem k tomu, že jsme nějaký černý kalhoty použili předtím, tak tomu zkusím dát buď to džíny, anebo koženkový kalhoty. Tady se mě k tomu taky líbily. Ale v podstatě, jak je to prostě basic bílý tričko, tak se to hodí snad jako ke všemu. Ale bála jsem se, že ty ramena budou vypadat prostě
prostě blbě a nepřijde mi tak hrozně. Vypadá to docela jako naschvál, že to má takový jakoby větší ramena a vůbec mi to nevadí. Tak, vzala jsem si k tomu takhle vínový koženkový kaloty, moje dost oblíbený. A myslím si, že to vypadá dost hezky. Svážu si vlasy, aby to působilo tak trošku jako elegantnějš a nebylo to tolik rozházený. Já mám hrozně ráda takový ty culíky, které jsou svázaný trošku dole. Myslím si, že mě sedí víc než ty vysoký, protože já mám hodně baby vlas, který mi vždycky takhle trčí. Já myslím, že jste to během videa mohli vidět hodněkrát. A tohle mi přijde vždycky, že to vypadá na mě trošku ucelenějš. Asi si vezmu nějaký jako doplňky k tomu. Tady bych dala asi třeba ještě nějaký delší řetízek. Jdeme to k tomu vyzkoušet. Je to docela jednoduchý, jak vidíte. Když máte správné kousky a všechny ty věci byly extrémně basic, tak to jde samo, jako tam se nemusí nic jako vymýšlet. Možná té chvíle má až jako oči otvírající, jak moc parády můžete udělat s naprosto jednoduchými kousky. Jako boty zvolím obyčejný černý podpatky a tím si myslím, že už to je plně hotový, já už tomu nebudu asi dál nic vymýšlet. A celkový outfit vypadá nějak takhle. Poslední otázka na mýho přítele. How would you rate my last outfit? This one because was easy to make. I will score you 9. Only 9? Yes, because it was very easy. The other one we spent much more time thinking and creating. The first two I give 10 and the last two I give 9. Musím říct, že jsem fakt překvapená, protože čekala jsem, že to bude horší a že spousta z těch věcí nebudou ani úplně nositelných, ale až na ty boty, které jsou prostě jenom velký, ale kdyby byly menší, tak za mě fakt jako v celku jsem schopná vyjít úplně ve všem ven a cítit se ještě jako dobře a stylová, že to není prostě na sílu zatý na sebe, protože třeba něco nemám, něco mi chybí, ale ty věci se mě fakt reálně líbí a překvapila jsem teda samu sebe, protože tohle jsem nečekala a líbí se mi to víc než s věcma, který já vlastním. Takže můj přítel dneska mu budou chybět třeba 3 věci v jeho šatníku a to jsem naštěstí nevyzkoušá ty další. Ty to představte, jak by to dopadlo. Já myslím, že dost dobrý teda. Tohle už je konec dnešního videa a hrozně moc vám děkuju, že jste tohle video dokoukali do konce. Jak už jsem říkala předtím, prosím, ohodnoťte mi ty outfity pomocí čísel a klidně mi k tomu napište nějaký komentář, který byl třeba nejlepší, nejhorší. Je dost věcí, ve kterých se můžu zlepšit a vy mi v tom můžete pomoct. To už je ode mě dneska všechno. Já hrozně moc doufám, že se uvidíme i příště a zatím ahoj.